si dá, že? Asi vám to co vždycky. Co česne kačku, no? Já si podívám, ukáž. Asi tu polívku z rybých hlav, jako Esmeralda a Filip dneska mají hlad. Dobrý den, dobrý se si už. Já bych si dala tu česnekačku. Já bych si dala dvě polívky z rybích hlav. To asi všechno. To je všechno. Dobře. Děkuji. Tak jsem měl pravdu. Jako dobré. Na tohle jsem se tak těšila, to tu dávám vždycky jako. Dobrý den. Stůl pro dva, prosím. Dobrá. Já se zavěru, kdo vás ahoj. Tady se posadte, tady na čistu, tady na kameru. Dobrá. Bože. Jsi pohodě. Snažte se vykašlala. Zkuste hajku upad. Jste normální, je těhotná. Postavte se. Mírně se odklaňte. Jste se zavku? Posaďte se. Děkuji. Co se stalo?